V minulém díle jste viděli. Dejme tomu, že bych byl schopný odjet 50krát za 1500, takže to je fakt 75 litrů, ty vole, to je v prdele. A to pido, ještě sundám ministra vůdu. 14 tisíc. Jo, to se zvládne. No, a pak už jsem to bohužel nenahrál. Ale na level 25 jsem se dostal, nakoupil pack a teďka skipuju pevnost a můžete poslouchat to, jak se bavíme o Marksmanovi. Zítřejší push už pro ně bude docela lehčí. Člověk jde zítra na 200 reálně, vole. Ne. Má to. Má 60. Jsem říkal, skoro 69, že mi to dá. Ale skončil. Teď by musel jedině zaplatit Play Games, aby mu dal ale... Dva bitcoiny. Dobrý, už to mám hotový, napsal jsem do chatu, je to hotový, pane. Tak dobrý. Ty vole. Byl jsem na elevátor, teď jsem psal Fírovi, ať mu to připomene. Tak pojď, vole. Možná vodem žem tu Fortress Bednu s tím, hele. Určitě vodem žem tu Fortress Bednu s tím, hele. No to bylo takže, no, asi. Tohle, jak rychle mu svičtí, vole, ta hra, vole. A on už jsem dal i bossa? Jo. Ty vole. A dá 70. Jo! Jdu pro ní. Ty vole, 160 dřeva! Na 55! Aha, jenom 160 dřeva, aha, tak nic. Ty vole, to bylo mega dřeva. Nic, aspoň pičo 1000, vole. No, mám ho k 6. Dobrý. Ty vole, to je god. Už to nedávám, mohl by koupit nějaký boost. Tohle není podzemko, tak. Boys zvládne dát s těma pivama, co má 70, nebo už tam? Ne, má 3 piva. On už má to víc než naše spodní hráči, vole, na jednu větu. Ať to dá na 10-10, vole. Teď čurák. Teď čurák. Však on to reálně může dát na 10-10. Však on to dá, on trojí fíra podle mě. Tak ať dá 20-20, vole. To už se mu nevyplatí. Však u nás na V60 se dal týpek 150-150, vole. No tak to může zítra, ale dneska je to pro něj furt hodně hodně. Ty ale to by se mu vyplatilo de facto si, nebo zaplatit kamaráda, který by vyjel, bonusy na max a pak by s levelem jedna odjel až teprve to úhod, jo. Jak si udělat nenapadně druhý účet v bohodě? No čok, kamaráda, no. Píčo, jak ty koldy běhaj, vole. Běhaj, vole. Jako na pole zajíce, vole. Ach, To je extrém ten tým. A to tam přidali nově, když to nebylo upozornění, když ten trval běh. By the way, čau Vabík. Kdo to je Vabík do píči? Je reálně však týpek by si mohl koupit jejich rodiče, co mu tady píšou ty věci, vole. Má tam 327 lidí, ty vole. Já už vím, co dělám špatně se svýma videama, vole, já mám jenom 8000 hub, vole. No právě. A co vůbec teďko má v plánu, protože to dá nový epiky, vole. Nová zbraň. Jen tak z prdela. Jen tak, asi už se není, no. Tak už bude hodně hledat epiky do půlnoci. Jako tak už máme skoro 300 litrů, vole. To už je bez toho, jo, vlastně. Ne, má 3 piva. Ty vole, no. Tak proč neudělat co nejvíc z toho a pak teprve skočí? Protože má poradce Fearon Gold. No, to je kreten, no to je pro... Co přeskočil? Epic na 300 s soketem. Ještě vůbec jsem zabil toho autoklikera na toho grifu a dal ten šop a už to bylo někde v piči. No nic, lejde můj push, vole, za 30 vole. Já přemýšlím, kdyby se prostě spojilo takových 50 jako českých hráčů, jestli by byli schopni udělat jednu ne. Podobnou postavu, jakože
Však to byl Samarville, vole. Já jsem si pofanul tak 500. Jak? Jo, dobrý, on je level 10, já už jsem si myslel. Can I join your guild, please? Thanks, you have fun, Bulata. I am so active. To je nejlepší, když to napíšu. Jo no, I am daily active, bro. Invite to guild, please. Ty piče, tak jako viděl jsem hochu koně lítat, vole, viděl jsem jako to byla... Nevím. Chově ho koupit pátý zlatý profil, ale tady to jsem ještě neviděl. To si to game se by nestalo, že ne? No a tak skrytel autokryter Nicky Epic. Jo. Asi ho máš pomalé na stazi, no, bude mít. No nic, teď to pushovat já, vole, jeden level jdu udělat. Ty vole! A teď můžu vystát, kdyby týpek bral privát. To ani na privátu ti nedej tolik hůb. Ale si musíš kupovat za skoro normální ceny. Jako, actually, je prostě ten týpek, to je jako nějaký bůh prostě mezi tady náma, jako pozemšťanama, vole, který tady chodí po téhletý zemi a myslí si, že vole, něco dokážou v životě. Vahok. Souhlasím. Ale už mě fakt seré, vole, on jde nějaký eko a prostě ty rytířny z něj schopnej dát hodinu před půlnoci, aby ušetřil let 5 hodin. Idiot. Co píšeš, Petře? No, doby mu píšu. Co mu píšeš, že je debil? Ne, jako... Já už pušuju, vole. Doby? Ne, to musíš simpovat, když ti koupil ten vozík. Čilo, si to nic. Ej, pušuju, hype push, vole, už jsem ten marksman, vole. Jo. Rychlej půjš. Tí. Už jde farmit chudáky. Ještě, že tam nejsem. Už jde farmit Reapera. Ještě, že mě nesfarmí. Mám protekci svého levelu. Ty vole, jsem nezapomněl. Kam až můžu jít s tím svým Love Dreams, kdo tady je, no tak toho nezabiju. Nulej. No, 8 itemů, jo. Už jsem 9. Je, mohl by točit na někoho od nás? Asi ne, co, vole. Můžeš to dělat jak marksman, to utočí na všechno. Ne, jako, tak já jsem taky utočil, tak víš co, jako pokud mají goldy, tak to je jejich pičovina a album potřebuješ. Petře, kolik máš hůb? 3607. Jsi nic neutratil, ne? Ne, já jsem nakupoval ty dva packy, že jo, takže jakože de facto jsem utratil všechny houby z těch packů, když to tak řeknu. No, ale tak to je furt málo, tak co? Jako relativně, a když si vezmete, že jsem to... Ještě skipoval, a ty skipoval asi jenom pevnost, ne? Ne ty budovy okolo. Já jsem skipnul pevnost na 6, ubikaci na 5. Ty seš hrát. Já se nějakým způsobem zasekl, vole, jak může být Vario, co má 45% albu. Jo, on jemu nepadl v klíč. Já tam píšu hrozný hovrá, ty vole. Já to miluju, bože. Já je ten Mr. Wood upadne dneska. Ne, tak ne. Tak, hledat drahokamy, kurva nemůžu hledat drahokamy, nevadí, tak se postavím tady alespoň kasárny. Je tady sladký domov, to víš, ale ty jsi mohl koukal, svej? Jo, to jsem nekoukal. Hele, Dreamscape vás je zná. Toho Antrvouse. Jo? A kdo to je? Nevíš? Nevíš, uď. Ty vole, ale jako bylo by... Ne, jako asi nebudeme mít... Ne, asi nebudeme až tak moc dominantní, abychom měli jakože... Třeba top 30 jenom z našich hráčů, ty vole, to asi ne.
Já myslím, že jo, ale naši všichni hráči budou v top 50. Bude to vypadat něco jak V58 a tam to úplně přesně takhle vypadá, takže... Tam jsou všichni, tam je prostě Y jsou series celá top 30. No tak Lenny, Voken. Jo, takhle. Hele, Davalon. Davalon vím, no. A Davalon to asi dá až zítra, no. Ten Untr... Když jsi ještě v pohodě, ten týpek má 5-5-1. Ten Untr Hose, ještě. Co by se stalo, kdyby jsme kikli Davalona, vole? Mouzone taky. Ty vole, Halda lidí hochu to nemá, Halda. Jako kdybychom kikli Davalona, tak to by bylo, byla ztráta jako dobrýho hráče, no ale čuráka. Arisu... Je to čurák, no ale dobrý, jakože má houby, no. Mimilouf, tak ten má 5-7. A co vlastně 7, udělal právě vůbec? Ale on ještě pojede Davalon, on teďka má všechno, má itemy bez gemů. A to před půlnocí, ty vole, má 12 minut, tak to nevím. A hodinu už tady nebyl, to je na to nějak ser. Tak, jde se klikat touha na V59. No, Marksman. Ty pičo, co to tam čumí za holky, vole? To je to video, to je ta písnička, vole. Tak mají tady ty songy hardstyleový, vole. Uchu, já nevím, já mám prostě takovou tendenci, já vždycky, když vidím na nějakém songu, že tam je takhle nějaká holka, jakože na náhleďáku, tak já dám, jakože nemám zájem, jako tam... Jako... Proč? To jsou největší bangry ty songy. No jako, možná jo, ty vole, nebudu čumět na video, jenom protože tam je na obrázku nějaká vole čičina, vole. Ty jenom posloucháš tu písničku, oni to tam dávají, to je prostě ten styl. Ty vole, už jsem tak 3 dny neresetoval manager. Jako, je to ten styl, ty vole, ale nelíbí se mi ta myšlenka prostě toho, že tam mám čumět na nějakou holku, ty vole. Jo, je to divný. Nikdy jsem neměl, vole, první den všechny základní nálepky. První, vole, 3 stránky, dvě stránky mám první hotový všechny. No, to je insane, vole. Tady za reklamy, nebo jakože normálně? Ne, za houby. No, jako teď už tak od 8 to je za free, ale jinak jsem to dal za houby. Okay. Ale furt jsem, jako, oproti třeba EU jedničce jsem v mínusu, tak 600 hůb za album, ani to ne. Já to nemůžu počítat. Já, ale já jsem utratil strašně. Já nevím, z kolika jsem začínal vůbec. Já jsem utratil dneska tak 2 a něco přes 2000, vole. Někde jsem musel posílat screenshot, kolik mám. Kolik jsi utratil hopoutismo dneska? Já nevím, říkám. A jo. Nevím, nehlídám to. A jo, takže měl jsem 21 200, teď mám 19 065. Když jsem tratil 1000 hub za gold profil a ještě jsem poskytoval pevno. Takže jsem poskytoval víc než ty. Jo, já to je pravda. Já tam dřevu bezkou chyši už na 8. Co? Takže jakoby jsem dal dneska... Ty vole, já jsem dal jenom 1000 něco hub, ano. Jo, ještě do toho musím počítat ten full respect, ale tak to je tak 300 hub. Jako to je hodně dobrý, to jsem rád. What? Kde jsi to, jak jsi to udělal, vole? Tak já jsem nepušoval. Já jsem do podzemek, jsem dneska dal dohromady tak 20 hub, ti řekl. Já jsem utratil když teďka 400 hub za level 26 na 31, no vole. To je bůh, to se nevyplatí. No já jsem to udělal, vole. 400 hub, jakože na podzemka? Nebo? Na všechno, na gemy, na griffy, já jsem přes griffa kupoval si gemy. Aha. Vyšlo na 37 dní. Tak to jsi mohl normálně přes aranku, že jo? Já si taky myslím. Pojď mi jde toho grifa jenom až, když už jsi daleko, no. Jo, jako... Bejt tebou, tak to jedu tak jako... Víc v klidu prostě. Nepotřebuješ to mít na ten první den jsem přepálil jednou a nevyplatilo se to. No. Prostě jakože... Nic extra. Boost jako... Utrácet úměrně tomu jakože jak... Jak dlouho je ten server prostě, jakože první den neutratit všechno a pak nejet, jakože zase vůbec jako nedávat podzemka, prostě já jsem přemýšlel, že zítra jak dostanu ty houby, tak ještě koupím jeden trakář a pak stejně bude Wintersy, ale budu kupovat packy, takže já právě už si říkám, že to je 19 určitě stačí, musím koupit ještě packy a ještě ta Wintersy, to musím koupit tady na V59, to bude hodně peněz, prdeli. A tobě teda jakože chodíte na brigády? A z tady toho si to platíte? Já podnikám, vole. Na co se to dívá, vole, ne UFC?
On sleduje UFC, kam on je model, sleduje UFC. Jo, já nevím, má... cokoliv co dělá ten týpek, tak mě zajímá prostě. Jo, má insane hlas, to je insane, já ho miluju, vole. Jo, neposlouchám teďka vůbec, já pustím si to. Jako, člověk pak přemýšlí, ty vole, co spíš, no, jestli si dopřát něco v reálném životě, nebo si koupit karenci do hry, no. Jako já nevím, co bych teď koupil, něco moc nepotřebuji v reálném životě. Tak můžeš jít na dovolenku někam. Dovolenka, vole, to je něco jak shake, stejdenní zábava, no. A to i ty houby vydrží, jo. A jak se někam podíváš, budeš mít zkušenost. To jak nezaplacení. Tak já už jsem byl jako... No, mluví na tebe, říkal autismu, že prohraješ na EU1, vole. Pak se podíval a řekl no. Kona čenda. To je ten ein Rundenfight. Jsem na něj zvědavý, ale tak to má 200 jistý. Kdyby se mi nesetla touha, jak cítnu smíky. Proč mu furt píše ten týpek, vole, co to negr? Jak se řekne, odhlaš se, vole. Ne, pozdě, to nebuduje. Jo, ale mu to došlo.